Nyní se mnou sdílíte osud. Arkus se stane vaší zkázou. Alespoň zemřeme v boji. Naše válka ještě neskončila. Ne, dokud mám klíč ke všem světu. Kaťkare, vezmi nás domů. Já vždycky jsem ti záviděl tvůj dar, tvou víru, tvou předvídavost. Nikdy jsem nevěřil, že by bylo možné Sargera zastavit. Možná mě vyvedeš z omylu. Připravte se, teď nebo nikdy. Jste všichni v pořádku? Co? Jsi to provedl? Někdy je třeba osud trochu popostrčit.